Dobrý den, já vás vítám u večerního vlagísku. Já nemůžu mluvit, ale... Fuj. Ty chlupy v držce do píči. Máme dneska dekadentní noc. Podvečer, máme dekadentní podvečer. Mám pro vás hosta dneska. Fuj, to auto nechci mít závěru. Tohle je můj host. To neznáte. To je moje krásná snoubenka. A nekus tu cigaretu. Víš, že pak budeš neplodná? No, jasně. A dneska ji trošku vyspovídáme. Si tady je piču vidět. Ale třeba se to bude dát jako nějak pořešit. Jo, jak ať zapnou ty lampy do piči, ne? A oni tady žádný nejsou. Jo, jsou jedna tady. Takže, co nám povíte k dnešnímu dekadentnímu večeru? No to fakt nevím. Ty, že to nevíš? Skoro to budu mít deprese. Ty vole, když jsme psali scénář, jak to, že si to nepamatuješ? Jasně. Jako ty pak, sorry, jako ty pak budeš čít honorář. Jako, vole, od režisérů. A jako... si nemůžeš ani pamatovat text. To není dlouhý ten text. Ne? Já jsem se ho ani nepřečetla. Co jsi měla důležitějšího na práci? Toho bylo. No? Všechno kromě čtení toho textu. Srala jsi dneska celý den, ne? No, jasně. Srala jsem duhový obláčky. No tak. My víme, že jsi taková uchylná. Čtočka je zrovna ty. No, tak, jako já. Kadím jenom, když jedu za jednorožcem, že jo, oblíbeným, takže... Co? A co jako... My jsme, vole, pár no. Retardovaných idiotů. Ještě nám tady chybí někdo. Pár pohledání toho. Že nám tady ještě někdo chybí, aby náš... Aby to bylo kompletní. Náš retardovaný gang. Kdo? Hej! Nech mě bejt. Já jsem se musel zdálit. Ne, já ti mlátit nebudu, ty mi jsi pak důkazy. Jo. Pravdu díš, mé děvče. Tak, co vám ještě říct? Nevím. Jsi na to auto, ale... Nechci tam to auto, píči, ono tam stejně. Já budu hejbat, píčo. Tohle na neta si dávat ani nebudu. Radši. Protože to naše... Vole. Mně zas chodili upozornění. Na retardovaný obsah. Koukejte, SpongeBob. SpongeBob je frajer. Bylo tam něco vidět? Kde? Že jsem tam ukazoval to SpongeBoba. Jo. SpongeBob tam byl vidět. Za náma rybník. Je tam piču vidět. Hele! To vám musím natočit. Ahoj! Asi. Hej, já se jí bojím, vole. Ahoj, usměj se do kamery. Jak na nás sere, ne? Usměj se do kamery, já se podívá i na moc. Do píči, ty koko, teď jsem tady natáčíš. Co si o tom myslíš klasicky? Do píči. Co si o tom myslíš, klasicky? Aha. Dobře. Tak se zeptáme tý mamky. Kurva. Co si o tom myslíš? Hej, tak. Má to cenu s tebou dělat interview? Kurva, jak oni můžou takhle stát, vole?
a nic jinýho jako. Ty to ještě žvěkej tu trávu. Že nebolej nohy. Bolej vás nohy, holky? Ty vole, tady na nás všichni serou. Tak se mějte, smějte a... A co dál? Jsi to nedomyslel, to není ve scénáři, víš? Hej, jak to tele fascinuje, ta kamera prostě, vole. Ona furt čumí jedním směrem a furt čumí do toho telefonu tam. Vidíš? Já furt jenom přežmikuje a čumí, vole, jak nebyl. Tak ahojky. Tak, viděli jste kravičky? A teličky? Jsme princezničky? Joje, to tady byl ten, ne to nebyl tady ten čokoliv, ten byl až takový ten zlej, obrovský, ten byl až tam to, pod kremáčem tam, před tím lesem. A vole, tam byl ten štros normálně, tam mají štrosa, my jsme tam šli ožrali a oni na něj, hej pštrose, a on se rozeběh k tomu plotu, vole, a za ním ještě ten pes, ne, a když se zdrhali jako kretejni. Třeba se báli, vole, že to. A kámoš. Ty vole, co když to přeskočí ten plot, ten pštros? Říkám, jak může pštros, vole, přeskočit plot, ty idiote. A on, a co když se podhrabe? Říkám, jasně, vole, no. Určitě. Je tady píču vidět, kurva. Nevím, co mám natáčet. Kolik to má? 7 minut, ty vole. Tohle bude giga. Video plný, vole, sraček, který vás vůbec nezajímají. Nechci to natáhnout na 10. Já to natáhnu na 15 klidně. Pak si tam dám 1000 reklam. A zkus použít Adblock, ti říkám. Pojď. Já ho sice používám taky, to jo. No máme v piči, nebudu jim klikat na žádný reklamy, vole. Seru, vole. Adblock je nejlepší. Ale Adblock je normálně lepší než, vole, porno. To je super přirovnání. Víď? Lepší jsi dneska říct už nemoh. Moh? Adblock je lepší než alkohol. Napište mi do komentářů, kdo jste mi tuhletu větu uvěřili. A ten, kdo mi uvěřil? Kde byl? Tak si se mnou pojde dát panáka. A je to debil. Hele, tady je nějaký pejsek. Dva tady jsou. To jsou ty zlí nebo to jsou ty hodní? Ahoj. Bych řekl, že jsou hodní. Ty jsi jistý? Mhm. Ten byl ještě kat nebude. Ten na nás sere. Ten hodně. A oni nebudou vidět. No, ten bílej tam je vidět, ten druhej ne. Nehlaď ho, co když ti ukousne ruku. Jaká muž by mě asi neměl rád. To píči, vole, zase sraný auto. Jaj. Jeď. Majic, vole, to ukončím a... Píču šišky pampelišky třeba. Tak se rozluč. Čus. Tam nejseš ani vidět, ty vole, ne. Tak čus.